Odtahové auto Tom. Ahoj Bobby, co pak máš v plánu? Jedeš navštívit svého kamaráda, Hektora Helikoptéru? To je skvělý nápad, Bobby. Dneska je perfektní den pro plavbu. Hej Bobby, co je špatně? Tenhle zvuk nevěstí nic dobrého. Vypadá to, že máme problém, Bobby. Seženu odtahové auto Tom, aby ti pomohlo. Tome, hej Tome, člun Bobby potřebuje tvoji pomoc. Skvělý nápad, Tome. Uklízíš garáž, aby byla pěkně čistá, až Bobby dorazí, viď? Co pak je špatně, Tome? Máš pravdu. Bobby nemá žádná kola. Budeš muset vymyslet nějaký jiný způsob, jak ho dostaneme do garáže. Už něco máš, Tome? Tak co pak? Použijeme přívěs, Tome. To je perfektní nápad. Skvělá práce, Tome. Tak a teď pojďme najít Bobbyho. Támhle je, v řece u zvedacího mostu. Můžeš ještě zrychlit? Výborně, Tome. Budeme tam za chviličku. Hej, Bobby, Tom už je tady a pomůže ti. Jak dostaneš Bobbyho ven z řeky, Tome? Nemůžeš ho odtáhnout odsud. Dobrý nápad, Tome. Zavoláme jeřába Charlieho, aby nám pomohl. Charlie, hej, Charlie. Odtahové auto Tom potřebuje tvoji pomoc. Pomůžeš mu vytáhnout člun ven z řeky? Tudy, Charlie, už jsme skoro tam. Charlie už je tady a pomůže nám. Skvělá práce, Charlie. A co budeš dělat teď? Výborný nápad, Charlie. Pomalu zacouvej a vytáhni Bobbyho na přístavní můstek. Buď opatrný, Charlie, nejezdi moc rychle. Skvělá práce, Charlie. Ale jak teď dostaneme Bobbyho na Tomův přívěs? Dobrý nápad, Tome. Můžeš přijet ještě blíž? Tak, Charlie, a můžeš odtáhnout Bobbyho na Tomův přívěs? Vypadá to, že Bobby je opravdu těžký. Do toho, Charlie, to přece zvládneš. Skvělá práce, Charlie. Tak a teď odvezeme Bobbyho do garáže. Jsme tady, Bobby. Spravíme tě a budeš zpátky ve vodě, co by dub. Prohlédneme Bobbyho a podíváme se, kde je problém.
Tak v čem to bude, Tome? Aha, máme problém s Bobbyho motorem. Tak to se není co divit, že ses nemohl pohnout z místa. A máš náhradní motor, který by Bobbymu sedl, Tome? Tady je nějaký. Pojďme se podívat, jestli je to ten správný typ pro člun, jako jsi ty, Bobby. Vypadá to, že je to spíš pro větší člun. Neboj se, Bobby. Tom ti určitě najde správný motor a budeš se cítit jako znovu zrozený. Aha. Chceš zkusit ten nalevo, Tome? Aha. Perfektní. Který motor padne líp? Skvělá práce, Tome. Tak a teď s čím dalším bychom Bobbymu mohli pomoct? Vypadá to, že Bobbyho kotva už je trošičku z formy. Jak to spravíš, Tome? Pomocí kladívka? Myslíš? Nehýbej se, Bobby. Je to teď dost rovné, Tome? Máš pravdu. Zkusme to ještě jednou. Tak to je perfektní, Tome. Skvělá práce. A co teď, Tome? Aha, myslíš, že Bobby potřebuje nové kormidlo? Bude tohle v pohodě, Tome? Tak zkusme další. Je tohle lepší, Tome? Jejda, mane. Možná tohle bude ono. Vyzkoušejme to. Jak se v tom cítíš, Bobby? Sedne ti úplně perfektně. Co pak, Tome? Ještě něco, co musíme spravit? Jasně, Bobby je trošičku ušpiněný. Skvělý nápad, Tome, pojďme ho vyčistit. Tak to je paráda, Tome. Bobby teď vypadá jako nový. A podívej, jakou má radost. Pojďme ho vzít zpátky do řeky.
Měj se, Tome. A ty taky, Bobby. Brzy na viděnou.